řekl samoobsluhy. Kdo si dá 10 deka salámu? Eliminační válečná zbraň. První pokusy se konaly na hadech. Kde byl problém? To mi došel vzduch v plicích. Křeč? Ano. Wow, sportovec má křeč při natáčení, kde stojí u baru. Třeba ty 4 elitně vycvičení až po zuby vyzbrojení zabijáci, co nezvládnou sejmout 2 debily, kteří střílí simultánně 2 nekonečně nabitými zbraněmi z obou rukor. Rukor. Vážně. Vojto, vysvětli mi prosím, jak účinná je takováhle plynová maska, když vstoupíš do kontaminované místnosti ještě bez té masky. Řekl bych, že vůbec k ničemu ti není. Takže bych se chtěl To skoro navázalo. Skoro. Slyšíš mě? No. Dobrý. Fine. Can you hear us? Fuck you.